jeho 15. výročí od jeho odchodu. Jsem velmi rád, že na to naše setkání přijali pozvání všichni řečníci, všichni ti, kteří mají určitě k životu a dílu Josefa Kluxe co říci a s čím se podělit. Myslím si, že neudělám chybu, když jako první mezi námi přivítám manželku Josefa Kluxe, paní Věru Kluxovou.